Čiřivitář u neúplně mobilní ochutnávky, ale chtěl jsem i Critical Ops, jak vidíte, stát do tabletu. Tak jsem byl radši, od toho si krásně sednu a sadit sluchátka, zapnul Facebook Game Room, tam si zapnul Critical Ops a jedu. A jedu. Tuto hře vám řeknu, že je to hodně podobné CS. Od Critical Strike Portable se to liší docela hodně. Důvodu je milion. Dobře, milion ne, ale hodně. Za prvý tu máte jakoby deathmatchy. Máte tu úplně jiný skeny hráčů, máte tu úplně jiný stroje, máte tu skoro všechno jiný, máte grafiku jinou, lepší. Vlastně všechno úplně jiné. Jak vidíte i men. To je moje skóre. Teď jsem docela znuboval, takže to skóre se mi moc nelíbí, no ale okay. Jsou moje daje, myslím. A protože já vždycky mám rád tu klasiku, tak si dáme Defuse, což je jakoby, kde se plen, to je bomba. No, jakoby kompeťák, vlastně. CS-ko si můžu koupit, to není žádný problém, ale. Nechci, protože už mě omrzelo CS-ko. Už moc nechci. To je náš tým. Já jenom kouknu, jak má zvuky. Dobre. Abych slyšel duplání. Natáčení, všechno jede po horách. A tady si můžete vlastně zvolit tý. Já jsem se to. No, nejsem si jistý, že on vyhraje, ale ok. A mu kouká do zdi, to je inteligentní, ty krás. No, nebudu se s tím srát. Ježišmarja, ty krása, toto jako už. Teďka jsem hodně a tady. Vlastně, dá se říct. Nepotřebuji. Já mám dva antiviry a jeden prostě je v pohodě, vůbec nic po mně nechce a ten druhý chce miliona aktivizací. A já mám radši McAfee. Ježišmarja. Kdybych byl vůdcem tuto serveru už dávno let. Tak, a kopíme. Tak, výborně, přesně. Mám tu nějaký skiny, už to hraju dva roky, takže. Nějaký ty skiny už to mám. Můžete si prohlížet zbraně. Já ho nechci flashnout, ale... Ten mulťák samozřejmě, ty vole. Dobře mě uchrání. Budete mě sere. No to... Kámo, tak jako... Ty piču. Mě nasere vždycky tohle. Mě vždycky nasere. Ne, já mám jenom napis tohle. Fuck. A je okej, okay, sere. Asi vždycky takhle kupu, protože... Je to výhodnější. Proč tam nehodíš flash třeba? No takhle granát a máš to. Potom seš docela flý. Ty vole.
Šumajra utíkejte, vole. My možná uslyší moje kroky, což by bylo... Já se nerad směju, ale ty. Yes, teď máme na lepší Gears. A zatím nebudu moc utrácet, aby mi nějaký money zbyly na další. Jedlo a tač je 5 minut, tak to ne, to ne, to je krásný, to je krásný. Ty vole. Kam on to rushoval tam? No. On podle mě tu má půl. Tak teď to rushnu tu má. Či, teď o mě ví. On jsem jedinej, to je pozitivní dětě. Po něj jde sniper elite, ty krásu. Ojojojojojo! Kamo, knajfka. Ten úplně na mě vybav, tyjo. Jo, tohle tu myšlenku bych chtěl zvládnout, už ji dělám měsíc, nechápu jak dlouho tohle můžu dělat. Mám na nějak, já mám na Sunset. Já ji říkám Sunset, když je to F6, nebo F6. Ty jména ani neznám a to už hraju jo, jak dlouho. Jdu tady smouknu. Sakra. Pomohlo set story trošku. Ty vole, broka. Ty piču. Jebi to! Tohle mi stačí. I yes, ubral jsem někomu. Jsou daily misionky a potom si za takový peníze kupuje čestky. Což je docela výhodné. Ta hra není moc dobře optimizovaná a to má nějak přežívat. Myslíš, že se tě neviděl? On vele se tudy a tam jedu. Ty vole. Jo. Kámo, proč ani neutočí, vole, to je nevinu. Má sniper. Pěkný skin na pěstu. Bych to dal tak na 10 minut. Potom bych to zapíš, protože ještě ho na T4. Michael. Jez, vyhrál jsem. Já se chci zatím moc rozjíždět. V těch prvních kolách opravdu jako hrajte s nějakýma hlubovskýma zbrojima. No i když AKčko, to je výborná zbroj. No tak mě flashni, jasně. Tady mu hodím flash, ať je spokojen. My podle mě půjdou přes to. Že? Ne, tak jim to tam pěkně smouknu, ať mají pro. Nikdo nic netuší. Takhle přes, o, i když oni uslyší moje kroky. Tak koukáš do zně, nebo tři? Kamo 3v3. Já bych to na tvém místě radši vole. Ježišumajra, ono je to na Bčku. Sejvuju!
to je bon. Jo. Já jsem myslel, že je to na Ačku, to je matonou trošku, jako to pípe. A proto je lepší si kupovat méně lepší zbraně, protože potom dopadne to. Nejlépe je takhle, že máte skoro hovno zbraně. Tady máte gráha, jste spokojeni. Já je trošku zmátnu. Typa. Já bych to tady zapích. doufám, že se vám toto mobilní ochutnávečka, trošku kratší ryba. Tak já vám ukážu, skeny mám na tutích. Můžete si to přečíst. A tady gachta je moje oblíbené. Takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like.